Já vás zdravím u nového videa ze Skin Clubu. Právě jsem dobil $3, tak mě napadlo, že z toho zkusím udělat nějaký content. Zkusíme třeba z těch $3 udělat 30. Když se mi to povede, tak udělám giveaway o 10 eurový skin. Tak, pro začátek bych tam hodil něco jakože, něco méně riskantního. Tohle riskantní až jakoby, bych řekl. No když ani ne, je to v pohodě. A tak to zkusíme, kawaii, jo. Zkusíme kawaii, exclusive drop hodíme, bez botů a create. Tak, TTčka zkusíme. A teď se jenom modlit, ať mi padne něco. Ale už se někdo napojil, tak startnem to s botama a uvidíme. Teď se jenom modlit, tak pojď. Pojď něco dobrýho. Nice, to vypadá dobře. Hezky, máme to asi. Když jako moc velký profit to nebude, co? 10 centů. Ale zkusíme to ještě jednou. Tak uvidíme, jestli nám padne nějaký profit znova. A nějaký pořádný jako. A jako eurovej aspoň. To by se mi teprve líbilo. Ale on se napojil ke mně, jak to zkusíme, no. Proti botům. Držte mi palce. Pojď. A je to v prdeli, protože vyhráli oni. No, já bych to teda asi, hele, prodáme Titu. Musíme udělat nějaký upgrade. Upgradeneme to na, měl bych tam třeba jako 5násobek. Něco jako fakt hezkýho, jako třeba, a zkusím tohleto. Stejně to nepadne, že jo? To bych byl jako moc lucky, no jasně. Říkám, to padne někam sem. Ani tam to nepadlo. No, nebudu se o tom bavit. Tak, podíváme se na nějaký ty battle ještě teda. Tak uděláme ještě jeden battle. A už se posuneme trochu dále. Tak, vytvořil jsem battle eventovou caseou, tak uvidíme, co tam padne. Jsme na CT straně, takže mi držte palce. Pojď prosím, něco dobrýho aspoň. No, tak tohle je na hovno. Tohle je hodně na hovno. Ale tak mám nápad, Oší, že to si ale jsou to $2, jo, jsou to $2, tak to risknu. A ještě acceptnem tady to, ještě zopakujeme to a uvidíme, co padne. I počkejte, já když prohraju, tak nebudu mít na tu caseu, kterou chci. Tak to je docela problém. Uvidíme. Tak pojď, teď se musím modlit, ať mi padne něco dobrýho. Prosím. Hej, tak, ty vole. Já už fakt nevím, co dělám špatně. Zase jsem to projebal. Vidíme tam něco většího. Tak, a teď máme velký battle. No, velký battle, $1,9, není to nic velkýho. Ale když to vyhraju, můžu pokračovat, když to prohraju, jsem v prdeli. Takže teď se musím fakt modlit, ať už to vyhraju. Ale startnu to s botama, nebudu tady čekat. Pojď, prosím, něco dobrýho. Hele, začínáme hodně dobře. Pokračujeme ještě lépe. No, nepokračujeme ještě lépe. Ty vole, tak tohle je hodně napínavý. Ty vole, nice. Padají tam zatím samý dobrý dropy. No, teď to se nepočítá, ale ty vole, tohle zaplatí. No, ty pičo, tak to nezaplatí. No tak to je v prdeli. Oni to asi dali. No do prdele. Co to bylo za puly? Z takhle levných kejsek tam padaly takovýhle puly. Ježiši. No nevadí, tak tohle je konec videjka. Díky, že jste se koukali a vidíme se u dalšího videa. Zatím.